Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunt, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série SnowRunner tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. No a my pokračujeme v záležitostech v rámci, řekněme, příběhové mise nebo příběhové linky Tatra a pustíme se do tady do zakázky hezky pomalu. Má dvě fáze. První jsou tu dva nadměrné náklady semka na továrnu, dovez do skladiště. No, oni to mají jako skladiště, ale pro mě je to samozřejmě celý továrna Tatra. A v druhé fázi potom povezeme náhradní díly do auta. Já nevím vůbec, kde se náhradní díly do auta berou, takže to je zatím pro mě velká neznámá. No a já jsem si původně myslel, že ten kontejner, který máme odvést, povezu tady na tomto. Tam se mě to nevešlo. Hernice, kudy já to teda, na čem já to povezu, protože to je jenom trojkovej. To je jenom trojkovej na... Jeď. Tak, šups. No, takže já to povezu dvakrát a sice tady s nějakým... Ukaž, co se tady... Hele, tady se dá dát široký valníkový návěs. On je široký. Myslíš si, že to někde vysypu? Hele, koupit, pojďme na to. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Tak, zkusím to tady s tímto. Možná to taky jako nezvládnu, ale... Jak říkám, kdo se bojí, nesmí do lesa a nesmí na SnowRunner. Tak. Není to úplně veliký, není to ten extra těžký návěs, takže by to třeba mohlo i nějak vyjít, no. Tak, pojďme na to, bando. A klasika. Snad nenarazím na žádný ten věšák na prádlo, to by mě mohlo hodně rozhodit. Tak, najedu si tady s tím kolobkem. Tady s tím hovátkem, vypnem motor, vyměníme auto, Tatra a jdeme nakládat. Tak, šups. Nahoru to dávej ten. Tak, to je ono. Vytahujem. No to je čtyřkovej, on má čtyři pozice a ten auták, s kterým jsem to původně chtěl vést, tak má jenom tři, no. To se nedá nic dělat. Tak. Hele, já pojedu na dvakrát. Vím, že někteří frajeři s tím jeli na jedenkrát. Já si prostě nebudu dělat jako žádný problém. Já jsem jich měl minulé s věšákem dost. Tak, to je vončo. Tak. Takže to máme. Opravit auto, opravit jeřáb. Vypnout motor. Vyměnit auto. Kolobek, nastartovat a jdem do toho, bando. Jdem do toho a už můžete psát do komentářů, jestli projedu, neprojedu, kde bude problém, ale já si myslím, že projedu. Možná s problémama, ale projedu. Tak, pozor. Jo, tyhle vidle. Ještě, že jsem narazil, čeče. Samozřejmě, já jsem ale... Zabali náklad, tyjo. Já jsem vyjel a nezabalil jsem to, nekecej. Tak to by byla jako pěkná prekérka. Toč. No uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde. Myslím si, že jediný problém může být tady ta zatáčka. Toto může být jeden jediný problém v rámci celé cesty. No ale to už vidím, že to dám. Tak. Tady se trošku vytočím. Ne, přes pátečku. Tak, to je ono. To je ono. A teďka potřebujeme sem. Jo, a toč to už doprava. Jo, tak to je pohoda. Hele, tak to je úplně jazzík. Tady si pojedu jak na D1. Toč, kámo, toč! Jo. No, nebude to úplně... Není všechno paráda, co jede. Ale musím to prostě nějak jako dát. Tady to samozřejmě teďka jako rekognoskuju terén. A musím jet
teďka doprava, tuto sušinku porazím a teďka doprava, malinko doprava jenom a doleva. Tak. A tady samozřejmě teda asi udělám jednu věc a sice navijáček. Taháme naviják, taháme. Tak někde jsme se zasekli. Na čem jsem se zasekl? Jo, tady na tomto, nekecej. Tak, teď už to půjde. Brat, to musím dozadu, tudy rovně, ne? Tady má určitě ne, to bych asi mohl taky jako vyklopit. Možná takhle. Tady má. Skvělý, no. Dívej se, tady je vidět ten cit pro ten terén. Jo. No už jsou prostě ty najetý kilometry, odvezený tuny nákladu. A tady už pak vidíš ten cit prostě. Jo, tak hele, toto bylo, já jsem si myslel, že to bude horší, ale tady s tím obřím nákladem, ne, teda, pardon, návěsem, nevím úplně akurátně, jak se jmenuje. Hoď tam háčko, nepojedeš rychleji, nepojede, tak jedem na automat. Už se prostě nechce. No, další věc, co nás čeká, tak je samozřejmě teda vytáčka v té fabrice u toho skladiště, jo. Ale myslím si, že zas by jsme mohli, já si myslím, že vytříbeným vkusem tam najdu tu správnou cestu. Prostě moje oko zkušeného řidiče to opravdu s citem pro ten terén a cestu jako opravdu dokáže správně vyhodnotit a zvolit tu správnou variantu. Tak, hele, jedem. Tady to jede fakt jako suprácky, tady není žádný problém. Projedeme bahníkem. Jo, takhle, dobře. Ježišmarja, kam se mě převažuješ? No a teď teda se dostáváme do té, řekněme, další komplikovanější fáze a musíme se dostat přímo na ten, na to vykladiště. Vy jste někdo psal do těch komentářů, že to tady máme projíždět tím L-kem. Tak, toto snad projede, toto si myslím, že by neměl být problém. Tady bude problém spíše tady s těma panelama, ale asi v konečném důsledku někdo jste psal, že se panely mají, no já doufám, že to projedu. Přece jenom je to takový jakýsi dákési čudné, lebo čo. Na L-ko to jede, vůbec nic nebouchne, dobře. Počkej. Kam já to mám odvést? Já jsem blb. Tak já to vezu jinám. Hernice, blbě. A já si říkám, já už jsem tam byl, tyjo. No tak toto teda byla teďka trošku úplně nedobrá situace. Jo, takže to mohlo být jednoduchý, já jsem to jenom zkomplikoval. Tak, šups, přes pátečku, budu se tam muset vrátit a snad to tam teda jde vyložit normálně. Tak, tady to budu muset vzít takhle. Tyjo. No, tam se nedostanu. No nic, já se budu muset jet asi otočit dopředu. Asi někde tady dopředu se budu muset jet otočit. Sakra práce, no tak nekecej, že jsem to tak spletl. A tady jsem teda měl, čověče, návěs, který jsem si mohl vzít na to. No, tady se otočím. Tady se asi otočím. Jak je to hluboký?
Dobře. Jasan, tady úplně ne. Myslím si, že mě utíká i čas. Jakože se mě dělá večer. No, tak, hele, takže malou projížďku fabrikou máme za sebou. To se omlouvám za tu komplikaci, no já jsem si toho nevšiml. Nadšeně jedu na vykládku a ona je to úplně někde jinde. Ani jsem nemusel projíždět tady tímto. Sakra práca. No a nedá se nic dělat. Ale zase jsem se otočil, víš co? Stejně bych se musel jít otočit s tím návěsem, takže jsem to udělal rovnou při vykládce. Tak. Tak, takže teď se vracím zpět. Mám to už otočený, takže jako zase až taková ztráta času to nebyla. No a jeden pro ten druhý kontejner s tím nadměrným nákladem. Ono to teda moc nadměrný není, jo. To zase jako nebudu povídat. Vracíme se zpátky, tady snad nebude nikde žádný problém, žádná vysypávka, mám 216 litrů, 215, tak otázka je, jestli nebudu dotankovávat. Protože ono jako, asi mě to vyjde tam a možná i zpátky, ale nevím, jestli náhodou nebudu potřebovat, nebo nebude se mě hodit pokračovat dál, potom třeba v rámci nějaké jiné zakázky, případně v pokračování tady té zakázky, tak jestli by se mě to nehodilo. Tak, tady se musím vytočit. Teď to bude možná trošičku horší, než to bylo tam. Ne, ne, bude to dobrý. Bude to dobrý. Tak, tady hnedka doprava. Tak, šup, šup, šup. Tak, jak to uděláme? No, hle, uděláme to takhle. Vypneme auto. Vyměníme motor, vypnout motor, vyměnit auto. Přeparkujeme si tady tu tajgu. Tak. Dozadu holka. Tak. Tak. Aktivovat kotvu, vyměnit auto. Tak, my tam pěkně zkusíme najet, tak ať se to co nejlíp nakládá. Tak, přesně, dej mu signál, že jsme tady. Hele, toto bude úplně slušně. Odpojit přívěs. Já pojedu natankovat za prvé a za druhé pojedu se opravit. Jako určitě jo. Tak, zastav. Vezmem si tady servisní přívěs. Tak, kde pak je? Až někde na konci. Dotankovat. A opravit. Tak. Opravit vše. Výborný. Tak, teďka ho prodáme zpětně. Tak. A nacouváme si zpět, čověče. A nacouváme si zpět. Hele, jak tam po mně zůstala ta stopa. Tak, pomalu, jistě, zkušeně, tak. Připojit přívěs, vypnout motor, vyměnit auto. A jdem na to. Jdem na to, bando. Tak, šups. Tak, počkej. Nahoru vytáhnout. Pořádně. Ještě to bude chtít trošičku, no počkej, já to místo, abych to vytahoval, tak to, jo takhle, nevím, je špatný tlačítko. Ne, na druhou stranu. A teďka to otočíme. Dolů.
No je to tam, ty brďo. Jak říkáme my, jeřábníci, jak prdel na hrnec. Tak, opravit. Vypnout motor, vyměnit auto. Tady samozřejmě teda nesmím tentokrát zapomenout zabalení, no a jedem. No, hele, dívej se, já bych mohl pak jako dělat toho šoféra. Nebál bych se toho vůbec. Vidíš, že do toho jdu jako po hlavě občas. Tak. Takže na dvakrát, já si myslím, že jsem viděl na streamu, na Discordu nějaké vaše jízdy a ty byly samozřejmě na jedenkrát. Zase se tady musím pěkně vejít do té zatáčky. Asi to budu muset zase dělat na dvakrát. Jako, ono by se to asi dalo i tudma, ale ne, hele, pojedu tak, jak jsem jel, jakože se to tady dá projet, to vím, to jsem si tady zkoušel, ale nemyslím si, že bych se tam potom dostal tak, jak chci. Hele, pojedu úplně stejně, jak jsem jel s tím prvním nadměrným nákladem, nebudu s tím vůbec dělat tady žádný zagorky, toč doprava, snad to nevyklopím, no, zaber, kámo. No, to musí jít jako. Zase toč, hochu. To je jako trošičku, no a jedně do toho začne pršet, ne? A je to výborný. Je to skvělý. Tak, tady se... Tady vlastně potřebuju, jako já nevím, jestli je to potřeba, ale já si to dělám jako zajišťovák. Chytnout se tady té břízky. Že jinak by to samozřejmě mělo určitě tendence padat. No, tak tady jsem to... Tentokrát jsem to vzal úplně na výbornou. Předtím jsem se trošku zasekl o nějakou tu kládu, co ležela na zemi. A tady u té... No, a dívej se. Tak to mě dostalo teďka, že tady ten strom jako padl. To bych nikdy neřekl. A sušák na prádlo minule mě tak vykolejil, tyjo. No, co se dá dělat. Má to ještě trošku mezery, ta hra. Tak, nicméně, my jedem úplně, no, jsem chtěl říct bez problému, takže bez problému to úplně není. Jsou tam občas nějaký jako, řekněme, proč to nezatáčí, tyjo. Nějaký občas takový, řekněme, záseky, záškuby. Zaber. No, výborný. Aha, já jedu celou dobu na to L-ko. Proč jsem ho tam měl, tyjo? Vůbec nevím, teď si to neuvědomuju. Asi si rožnu, protože mně přijde, že... Je nějak, no tak ono prší, tak proto je zatažený, chápu, rozumím. A tam je teda v té druhé fázi, jsou ty náhradní díly na auta a to vůbec nevím, odkud se to vozí. Tam teda budu celkem překvapený, odkud chtějí, abych to nabral a doufám, že to teda není někde třeba tady někde rozesetý po mapě a nemám to sbírat s jeřábem, tyjo, to by bylo. No uvidíme, neříkejme hop, dokud nevyložíme. Neříkej hop, dokud nevyložíš. No, nejsou to trošku Zaber. No, jako tady ten kolb, samozřejmě ten jede úplně bez problému, to je držák, jo. To je držák jak hrom. Já ho mám radši i jak toho druhýho koloba, on je možná ten druhej malinko výkonnější, těžko říct. Ale toho to mám prostě rád, no. Mně se tady tento líbí. Doufám, že nepovalíš tu značku Tatra. Měl jsi tak k tomu nakročený, hochu. No, hele, on to tady tímto škrábne, dívej. A značka vydrží a strom padl. Tak, to nevadí. Tady si najedem hezky zrovna. Tak. OK, takže fáze dokončená, přijímám. A teď máme dovést 5 náhradních dílů.
No, takže je to tak, jak jsem tak trošku tušil, no. Je to tak trošku, jak jsem tušil. Takže náhradní díly jsou rozesety po mapě. A je jich celkem pět, jo. Jeden je až tady dole. Nekecej. No a my si další část té zakázky hezky pomalu teda uděláme tady s tím banditou. Máme odvozit pět těch náhradních dílů. Já mám označený první a pojďme pro něj. Pojďme pro něj a je to teda hodně jízda zručnosti. Tady už to vidím, že to je hodně jízda zručnosti. Tak, pojďme na to. Tak, pojď, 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 kamaráde. Tak, pojď, pojď. Toč, toč, toč. Tady potřebuju přejet. Nahoru, doprava. OK. Tak, skvělý. Počkej, počkej, počkej. Tak já jedu, no. Já to asi tady musím... Hele, já to musím asi tady takhle objet. No, to bude hezký. To bude hezký, čověče. To bude hezký. Tak, doprava. Tady, pozor, pozor. Tady hnedka. Doleva, doleva, doleva. To stáčí doleva. Pozor, pozor. Tady bych nerad spadl. To je ono. A teďka. Teď. No a teď to bude. Toč to. Toč doleva. Ty mláho. Tak tady jsem se hodně bál, že spadnu, tyjo. Tady jsem se hodně bál, že spadnu. Kolik mám. No, to palivo, to bude jako zajímavý, no. Počkej, počkej, počkej. Co tady je? Ne, jedu nahoru. Zaber, zaber. Ah, hernajs, hernajs. Tak toto je bude problémek. Toto bude problémek. Pozor, pozor. No tady se asi jako nestočím na ten mostek, tyjo. Tak, zpátečka. Dopředu. No to se jako v životě nemůžu stočit. Tak, hops. Tyjo, takovým... Tak, to, toto je... Pozor, pozor, pozor. Pozor, pozor, pozor. Tady je takovej, taková kláda. Tyjo, nekecej. Rýc do brku, tak teď jsem... No tak teď mě hodně, hodně jsem měl na mále. Tak toto je jako... Toto je triál největšího kalibru. To je triál největšího kalibru. No a toto je podle mě, toto beru ten nejtěžší, jo. Pak toto už asi bude lehký, ale toto je ten nejtěžší náklad, který musím odvést. No a pojďme na to, dáme si tady Elko. To bude prostě jistota, nerozjede se to. Můžeme přidat trošičku, ubrat, tak. Teďka hodně přes tu pravou stranu, toto je triál, tyjo, tak Hele, dobro. Dobro došli. Já nevím, jak se tam máme jako dostat. Oni to bude mít dvě fáze, ten úkol, že jo? První se tam dostat a druhý od tam odjet. Tak asi tudy, ne? Já nevím, jak jinak. Jako opravdu nevím, jak jinak. No, pojďme, no. Hele, buď to... Já to tady teda... Počkej, a není to třeba... Není to třeba tady má jako přes pravou stranu.
Tady má. No vůbec nevím. Protože... Já si myslím, že je to tudy. Teďka, když na to koukám... Tak je to tudy má. Tady to přes to, přes pátečku. A musí to být tudy má. Tutti frutti. Jede. Což je dobrý, jo, super. A tady musím vyjet nahoru. Jo, dobro, tak nakonec to bylo tudyma, jo, bylo. Vyjet nahoru, tam se srovnáme. Tady ještě teda, aby to nebylo tak jednoduchý, tak samozřejmě dali vývojáři tady takový jako brdeček, ale v pohodě. Tak. Kolik máme? 97 litrů paliva. Tak, šups. Otočím se. Stůj. Obhlídnu to, kudy tudy zpět. Hele, já pojedu zpátky úplně stejně, jo. Nepojedu vůbec jinak. Pojedu úplně stejně. Tak, stůj, kamaráde. Tak, aktivovat kotvu. Ovládat jeřáb. Tak, to máme. Teď to zvednem. Vytáhnem to na to mlaně. Trošku, ať si nepoškrábeme, neodřeme kabinu. Tak. Jo, to půjde. A teďka dolů. Ne, na druhou stranu. Chceme to dát tady samozřejmě. Tak, takže tady jsme. Zabalit náklad, opravit jeřáb. Nandat rukavice a jedem, no. Hele, tady má to jde tutově. Vidím to, že to jde tady. A tady a možná tady. Jo, to tady má půjde. Hele, jedem tudy. Tady to trošku hodím zpátečku a tady má to prostě musí jet. To je cesta. Teďka doleva. Tutově doleva. Tak, tady si dáme zpátečku. A dopředu. Tady se můžeme přitahovat, úplně na pohodu. Tak. Ne, toto vypadá špatně. Toto nevypadá dobře. Takže to budu muset trošku jinak tady udělat. Snad to moc nenavlhne ty náhradní díly. No jo, jsou to náhradní díly. Tak tady už se chce přitahovat. Tady odsud, tak. Takhle. A
A hele, to se dá do klánce přitahovat až tam dozadu. Sakra práce, tak pojďme. Mě to tady odnáší dozadu. Ale já se můžu chytnout tady. Sice to nedává smysl, ale můžu. Tak. Je tady někde ještě něco, za co bych se mohl chytnout? Jo, tady, dobrý. Ne, přepadni mě. Tak, toto je... Pozor. Tak. Tak, toto je, takhle jsem to potřeboval. Ty bláho, to je... Pomaličku. To je ono. Ne! A jsem dole. A jsem v čudu. No nic, máme tady pomocníka Azova, hold budeme se muset pomoct, no. Tady, ježišmarja, kdo tady dal zas tady toto? Ale byli jsme kousek od toho vyjet, no, nedá se nic dělat. Hold, když se kácí les, lítají třísky, tak. Já si musím dát značku, kam jedu, tady to je. Ať to vidím. Tak jako kdo to tady takhle rozházel, to tady jako bouchla bomba nebo co, že se to tady tak rozlítlo po kraji. Hele, neměl by to být problém, jo, navíc tady mám jeřáb, hele, to půjde úplně na pohodu. Prostě to vytáhnu, přetáhnu, naložím a dneska to vidím, že teda jako odvezu dvě ty bedny s těma náhradníma dílama a v té příští teda to dokončíme. Tak, jeď. No, hele, čověče, úplně nevím, jestli beru dobrou cestu. Pro tady toho Azova, ale dobře. Tak, tady potřebuju sjet dolů. Tyjo, naskočil jak hrom. Tak. Tak, stůj, kámo. Stůj. Tak. Zpátečka. No nechce se mu, čověče, ale... No, nechce se mu. Tak to tady budu muset trošku jinak chytnout. Tak, to je ono. Tak, musím se tady trošičku vytočit, vymotat, kolik mám paliva, 193 litrů, tak to je dost. To je dost, to půjde. Dopředu. Tak, stůj. Hoď si tam zpátečku. Teďka bych ho chtěl chytnout takhle a jedem. Jo, to je ono. Jo, wow, a máme to. Tak, vypnout motor. Vyměnit auto. Kde máme tu krabicu? Tam máme v pohodě, takže... No dobře, tak je to taková malá vsuvka. Aktivovat kotvu. Spustit jeřáb.
No a samozřejmě, počkej. Úplně nádherně to naložím. Tak, natáhni si to nahoru. Šups, teďka doufám, že to půjde zbalit. Že mě to neřekne, že to tam není úplně férově daný. Opravit jeřáb. A můžeme pokračovat dál. Teď už bychom to měli vyjet, jo? Neříkej mě, že ne. No určitě jo, určitě jo, určitě jo. Tady to vyjede bandita na pohodu. Na pohodindu, tak pomalu, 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 pomalu. Tak, přes pátečku. No, je tady cesta trošku nahnutá. Ale jako jediná moje šance byla jet to přes ten šutr. Jinak bych to taky vyklopil. Tak, hele, to máme. Kde je ten druhý? Ten je tady, jo. Já si to označím, ať vím, kam jedu. Mrknu do mapy a vidím to, že pojedu, no tady ma nemůžu, hele, můžu jet takhle dokola, no jasán, a tady ma tam vjedu. Takže se vrátím do fabriky, ve fabrice to takhle projedu, natankuju třeba tady z toho Jarina, úplně na pohodičku. No a tam možná vezmu i ten třetí teda. Uvidím, jak to půjde. A následně podle toho se rozhodnu. Tady jste mě někdo říkal, že mám jezdit přes to L-ko, dáme tam teda rychlejší L-ko. Já bych se tady asi aj vytočil, jo, ale pojďme to vyzkoušet teda. No, hele, jede to dobře. Přes to L-ko to opravdu jede dobře. A jede to dobře i přes velký L-ko. Tak, tady se otočit. Nebo tady zatočit. Pomalu, pomalu, pomalu. 36 litrů, nekecej. Tak, to bude muset dotankovat tady. Tady bude muset dotankovat. Skolobka. Jasný, to by mohlo stačit. Uděláme vykládku, když jsme teda u toho, když už jsme tady. Nebudem se nějak žinírovat, jasný. Máme první hotovej a ještě teda ty dva vezmeme tady z této strany. Toč, ne, ať tam neškrábneš ten návěs. No a ten... To, kudy tam můžeme vjet, je vlastně jenom jedno jediné místo a... No, výborný, skvělý, to... To jsi tam teda najel do toho, kamaráde, úplně plnou parou, jakože ze vším všudy. Tak, Ačko, automat a valíme. Zdraháme. Tady je někde vjezd doprava, do, jakoby, k tomu kráteru, jak já jsem si to nazval. Tak, pomaličku, opatrně. Takže tady má to vezmeme dovnitř a teď už zase podle mě začíná triál. Ale tady by to nemuselo už být tak hrozný. No, je to tady hrozný. Je to hrozný. Je to hrozný. No, i když asi ne tolik. Dívej se, tady to bude. Tady si takhle jako trošku vycouvám. No tohle, tak to půjde na pohodu, jsem si myslel, že to bude... Asi jenom ten jeden byl tak hroznej, čověče. No, tak, nazvedneme to. Přitáhneme. Zvedneme. A... A pojďme teda natahovat lano. Tak, doufám, že to teďka, já vím, že to tam dávám vždycky tak jako na hulváta. Zabalit, opravit jeřáb. No a my se musíme tady vytočit, ale neměl by to být problém. Přes pátečku by to mělo jet jako nádherně. Tak. Dopředu a ještě jednou přes pátečku.
Je pozor, pozor, pozor. Pozor, pozor. Teď si tak říkám, jak já vezmu ten druhej. Protože kde on je? Já si to tady schválně naznačím, je tady. No to asi přes ten jeřáb nepůjde, že? On chce, abych tam vyjel takhle. No uvidíme. To mě teďka tak napadlo, když se na to dívám jako odsud, jak to vypadá. Tak to bude ještě možná další triálek. Zaber, zaber, zaber. Prťka. Tady přes pátečku. A přes automat. Nemyslím si, že by to mělo jít, no. No, si myslím, že to tady mají vývojáři fikaně udělaný tak, aby na to nešlo dosáhnout. Otázka je... Hele, počkej, tak pár takových záležitostí. Schválně to pojďme zkusit. Spustit jeřáb, jo? No hele, jde to. Nekecej, tak to jako jde. Auto se mě nepřevalí, protože se opírá o to. Protože se opírá o mostek. No to jsem si nemyslel, já jsem si myslel, že tady je větší to, že to tady bude větší jako problém. Tak a mám to tam, dívej se. Tak, takže vybalit náklad, zabalit náklad, ještě dám opravit jeřáb. No, tak to bylo lehký, to bylo lehonký. No a teď to vycouvám, že jo, to bude úplně nejistější. Přes pátečku. Tady to pěkně vyložíme, jak jsem říkal, budeme mít 3 z 5. Tak pojď. Pomalu, pomalu, pomalu. Šups, tak hops, hops. No a ten zbytek si necháme do té příští epizody, já už to nebudu natahovat. To, co nás čeká, tak je vlastně jeden, druhej, takže tady na to vezmeme semka, naberem to, odvezeme. Otázka je, co tam potom je jako poslední ocelový fénix. Hezky pomalu a rozbité potrubí. Hezky pomalu a rozbité potrubí. Aha, takže stejně budeme muset udělat dílnu v lese, což budou tady ty generátory. Odsud ten generátor budeme muset odvést na další mapu. Takže to si uděláme taky příště. A pak půjdeme na rozbitý potrubí, což bude rozvážka malých rour, který nevím teda kde jsou zatím. No a následně se teda dostaneme. Hele, tak to už moc není. 1, 2, 3, 4 v rámci hlavní příběhové linky. Fajn. A tady je to 11. 69%. Každopádně díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Mějte se fajn a příště. Čau.